Takže ahoj, já vás všechny opět zdravím u mého dalšího videa. A jak jste si z názvu už asi přečetli, bude to bláznivá challenge. Bude to hodně bláznivá challenge, ještě vůbec nevím, co mě čeká, protože tohle intro točím předtím vším, než to udělám. Ale v poslední době na internetu kolují takhle ty bláznivé videa, udějte si 100 vrstev make-upu, udějte si 100 vrstev laku na nechty. Dějte si 100 vrstev řasenky, prostě takhle ty blázniviny. A já jsem se do toho chtěla taky zapojit, protože jsem takový jako menší blázen a hlavně jsem blázen do oblečení, takže ho mám nepřeberné množství, takže pro mě není problém se na těch 100 vrstev. Tady vedle sebe už mám nachystanou teda hromadu 50 kousků. A když vidím těch 50 kousků, mám si představit, že si to mám oblec na sebe, tak je mi z toho docela špatně. Nicméně zkusíme to, já myslím, že za zkoušku nic nedám. Mám tady i výbavu, mám tady větrák, který by měl chladit, protože venku je naprosté horko. No nic, já si jdu posunout kameru dozadu a jdu na sebe hodit tady ty všechny věci. Tak mi držte palce. Tak jdem na to. Nejdřív teda vlasy. Chtěl bych za nějakou strategii na to. Tak já si to budu hlážet jenom tak na sebe, no. Tak jdem na to. No, myslím, že všechno vypadá úplně jako k světu a jdem na své dva další. Připadám si jak hráč rugby. Taky takový jako výstroj. Já musím vypadat úplně vtipně. Už jsem tak začíná. Ježišmarja. Teď mi došlo, že bude sranda to teprve sundat. Pane bože. Uvědomila, že mám tvarokořená nadevřené okno, nebo teda žaluzie. A bylo by sranda, kdyby tam na mě koukal soused, tam by si asi myslel, že jsem dobrý blázen. To fakt nejde. Vyvážíme pane McGregorový hráč. Ale myslím si, že ty nohy by ještě něco zvládly, ty mám jako celkem ještě volné. A já se z 50 nevzdám, takže dáme něco na nohy. Ale už asi fakt nedám víc. Já už to nedávám. No.
Tak myslím, že na ní můžete právě vidět zhruba tak 56-57 vrstev oblečení. A myslím si, že už víc fakt nedám. Zaprvé nemám tak veliké velikosti, abych si do toho vlezla. Taťkovi to ze skříně brát nechci, protože to si aby bylo moje oblečení. A to by nebyla ta pravá challenge, ale už fakt nemám nic jako velkýho, co by se na mě vešlo. A hlavně mi brutální horko. Ale tak jako brutální. Fuj. Takže bohužel selhala jsem, nenarvu se na sebe 100 vrstev oblečení, ale myslím si, že i těch jako 50 nebo těch 55 je docela výzva. Já fakt nedám ani ruce k sobě, jako já, kdybych chtěla třeba zatleskat, tak to asi dám. Ale myslím, že to nám všechno rupne. No nic, já to tady asi takhle ukončím. Budu se na sebe teda štěpat do zrcadla, jak jsem krásná. A pak to rychle zhodím. Ah.